Hezký den, vážení přátelé. Na webu životbezhranic.cz najdete článek s názvem Ano, my to dokážeme a vy to dokážete s námi. Možná jste již mnohokrát slyšeli tuto velmi silnou větu, která nám všem pomáhá, pokud nám ji někdo upřímně řekne, nebo pokud ji říkáme sami sobě. Poslání této věty neplatí jen dnes, nebo nebylo poplatné pouze v minulosti. Ač se jedná o větu velmi jednoduchou, má silné poselství, které bude mít své kouzlo v následujících letech pro příští generace lidí, kteří se rozhodnou se svým životem něco udělat a půjdou za svými sny. Henry Ford, zakladatel a majitel Ford Motor Company, rád říkal, když si myslíte, že to dokážete, anebo když si myslíte, že to nedokážete, vždycky máte pravdu. Být optimistický je a vždy bude otázka osobní volby. Někteří se rozhodnou, že by chtěli uspívat, ale také, že je to jednoduše, nebo že to jednoduše není možné. Zatímco jiní se rozhodnou a uspějí bez ohledu na cokoliv. Prostě proto, že mají od sebe a své budoucnosti pozitivní očekávání. A to je právě jádrem článku, který si můžete přečíst, kliknete-li na odkaz níže pod tímto videem. Proč byste měli kliknout? Jednoduše proto, že najdete tři jednoduché tipy, jak můžete zažívat více optimismu ve svých životech. Nezdržujte se tedy již více na této stránce a klikněte níže na odkaz. Přeji vám hezký den.